Kam to jdeme? Bez dešku, žij. Je to on? Byl taky na tom festivalu. Ne. A tuhle se nekoukej. Ty se koukej oblíct. A tuhle se koukej. Je to on? Ne. Jak víš, že to není on, když tam byla tma? Slíkni se. Jako fakt, jo. Dělej, sundej si kalhoty. Mám ti pomoct? Prosím tě, ne, nic si nesundavej. Klidně. Šmarja, tati, to není on. Ježpane, co se tady slíkáš, ty hovado? Koukej mazat, vypadni ty uchyle. Proč to nemůžu zůstat s holkama? Nemůžeš prostě a přestaň si rozepírat kalhoty. Dělej, padej.